fire wire. Ha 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 ha
Takhle zábavně sledovat. Co? Wow. Co, baví tě to, nebo co? Ne. Tebe jo. Ha ha ha.
Tak to je špatný kameru tam, jo. No. Ale asi, asi ne. Hele, Schumacher jede. A co? Nic, hovno. To je teď, kdyby si dal do palice. A ten break. Tak to odřízneš, ne? Maruško! No? Maruško! No? Tam to auto nemůžeš asi nechat, jo, ve prostředku. Tak to je špatný. Koukej, zabij. Můžu mě zrovna to na mě zabíjet? Co pak jeho nějaký jo? Jo, je to jeho táta. Ale teď tu není. Co? Nic. Radši. Viděli na hájích autodrome? No. No? Tak... A nás toho druhý přítel. Přítel? No tak druhý přítel, ten je, se někde fláká. Ten ani nepřijede. Tak to je ty máš už přítele, jo. No myslel Robina. Prej, a kde máš toho svého druhého přítele? To možná do kresku budou dát toho tam. Můj je jumping, tady je u tý spartý. I když vlastně jo, protože on mi neprojel přes ten autodrom. No tak asi autodrom, no. Hej, neviděli jsme se už někdy. Jo, někde. Super. No on to vlastně bude, ne, on musí napojit tam. Ne, tak bude asi rapovat autodrom asi, nebo já nevím. Tak něco, tak by měli aspoň otočku natočenou. Bude zajímavé, jak to budou připojovat. Poňavka. Hele, teď si to vypadne. To
Teď kdyby si letěl tady ladrška. Čiže? Teď kdyby si letěl tady ladrška. Jo, tohle. Já taky půjdu na kuličky, já už napsala vůz, pojďte sem! Na nás odpačte, jo. Dětský houpačky. Tady z druhé strany to uvidíš, když se podíváš. Ale nechoď moc k tomu, kdyby náhodou dával zpátečku, no. No, jenom by si byl, aspoň uvidíš, jak vypadá odjezd atrakcí. No to nějak otázka. Vím, že tě to bavit nebude. Musím no, to, no, to taky jako, jako docela zajímavý, no. Bylo to tam stejně vidět. Lina? Jo, Lina. Jde teda stranu. Pozor, buchto, je to. Aha, oni to obíží. Ano, vidíme. Je obíží, dáme, nevím. Jo, jedou sem. Asi ne. To oni budou napichovat to občerstvení u medvídka. A jaký napichou ve zadu hlavně to? Ještě levej! No, ještě levej! Levej! Levej na místě! Levej! Takhle jo! Levej, ne! A pomalu! Pomalu! A dobrej! Já tam už jsem dal lanko. Ty vole. Ta kudára ty král. Dobré, to složitý půr. My už jsme v tom taxi. Jak tedy? Nejlepší taxi v hojení v Klacku, hele. Pozor, bude to na YouTube. To je jedno. A to vypípni. To je moc složitý na mě. Vypíp. Zaujímno. Zaujímno.
Jo, drží brada. No, už na to je bůh, jde, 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 na ptáka. Máš ho prohlýho, ale je dobrý. Hodně, hodně velkých pořadů. Už chtěl tam napíchat. A jede. No? No? Tohle! Dobrý rej, Ty krávo. Ještě jednou! Ještě jednou! Ne! Nuda, co on víš, nebo on to s tobou za chvilku Jirka rozjede. Ale v autě, jo. Jo. Tak, tak auto erotika, jo. No, erotika v autě. Měli si trochu erotiky. Oh my god. Ale já jsem si ještě rozjede to auto. Jako sní, ale. Jako ten dědek tady řídí to auto. Já jsem přišel na Matějskou, vždycky už byla postavená, vidíš jo. Ne, jsem žená. Já mám dal ten pták. Vůně pělek. Aaaa, kousa pojedný, vole. Ten strom jak berou sebou. Ptáka. Pic. Krávo. Pěkně ho očistili. Jak ho pěkně očistili ten strom, vole. Dobře, dobře. Konečná vystupa. O to bylo. On jde bez ničeho. A nic, no. Ještě takhle. Ještě prdí. Jo, lidi tady na tý masy. On motáčí. Jo, ale už jede. Vám se chtěla jim do zlapa bafnout. Jo, myslím, že to je tak. Co děláte, vole? Pojede nebo nepojede? Už ji robí! Ty už se usral. No tam jenom takhle zapl. Ty kudro, krásko! Ale pozdravil mě, zablikal. A ty do toho ještě takhle debilně, ty vole. No, okay. Dobrý video. Nikdy to teda nevím. Spirálovka. Ještě další jede. On to chytíš i televizi, ty vole, to máš satelit. No, já vím. Big Brother odpouští svoji
Bylu, nazdar. Jsi bůl. Hodu se navádí, co slyším. Hodu jest atrakce breakdance. To nejdůležitější mám, brej. No, mě blbý, že je tam hovno vidět, cítíme. Ale to ještě zkusím najít. Už je atrakce breakdance. Počkej, ona pojede to. Jo, dobrý, ona se dotáčí to. Tady je spirálovka, to není nocnická. Jsou koleje jenom spirálovky. Ona je stejně z toho mobilu hovno viděla. Nebo nikam tě neodjedu. Tam předu nebo dozadu. Nevidím do prdle. Zavřeně jest to mám odložený. Máš to odložený? Co? Co? Máš to odložený? Je. Jo, prej, že je. Dobrý, ne? Já musím mnoho z toho vůvodko. Dobrý. Jo. A to vám. Pojď se z toho bliká záru a pojedeme. Blikni, jestli jdou. Už je zdravím stáčení.